210 Nm, což je 21 kg. Je to motor vyráběný v České republice. Zdržel potlesk, protože krásný může výlet Alešovi F-16.
Takže Aleš zkontroloval, pustíme ty podvozky, ušlo o 16. A půjde na přistání, takže dáváme pozor z levé strany, budeme přistání přistávat o 16. Poděkujeme potleskem Alešovi za velmi zapotřebovanou ukázku jeho 16. Alešovi, díky.